3, 2, 1. Oh, she is here. Takže, konečně jsme v kubečku pro sebe. Nemohli jsme najít celou cestu místo, ale konečně jsme ho našli. Oh, zrcadlo, ahoj zrcadlo, ahoj magické zrcadlo. Ahoj. Tak co, tak Šáry, ukaž nám tvojí galerii. Takže, tady prosím, vidíte. Nice, to je dokonalý, nice. To je dobrá fotka, to vidím na nový banner. Jo, to je taky dobrý, jo, Šáry, ty jsi normálně profesionální fotografka. Oh yes. Právě se snaží Šárka vyprankovat její Insta Stories a tady napsala RIP YouTubering vlog, jdeme domů. Ujelo nám to, samozřejmě, že ano. Samozřejmě, že ano, jinak bychom neseděli v tomhle vlaku do Prahy, ne? Snad. Ale tak Šáry, tak se tady měj. A já jdu do školy. Kam jdeš jako? Do školy. Teď jdem do Prahy, ty nebyla. Je škola? Pondělí, rychlík, jedu do školy, Je ne? sobota, jedem na YouTubering. YouTubering! Jak se ti líbí v Praze? Poprvé vlakem v Praze. Wow. Šárka je poprvé v Praze vlakem. To je hodně dobrý. Tak co, Šáry, jaký je tvůj první dojem na Praze hlavní nádraží? Jo? Jo, je to tady velký, na mě. Takže valíme na Letňany. OMG. Jako takhle. Upřímně jsem nečekal ani, že to je tak velký, ale finally jsme tady. Je to Praha, čekáš. Myslel jsem si, že to bude daleko menší. Jo, Tak ono to je tak už jsme tady. ale... Teď si počkáme asi hodinu ve frontě. Ve frontě si počkáme hodinu. Trošku větší fronta. Takže jo, právě jsme tady, konečně jsme dorazili, věčáry. Šárce sebrali pití, řekli, že nemůže s pitím dovnitř, tak bohužel, no. Ale konečně jsme tady. Docela po velké frontě. Tady už za náma můžete vidět velký areál. Šup. Vlastně já jsem na YouTuberingu poprvé, Šárka je poprvé na úplně celé akci jakože youtuberský. Což je pro ní takový úplně nový. Ale já jsem byl letos minulý rok na Forfans, takže takový v pohodě. Jo, a ještě nám slíbili, že nám dají nějaký dárek, ale ten jsme bohužel zatím nedostali. Takže si pro něj musíme dojít. Musíme ho sehnat na vlastní kůži. Rozbijem to. Šáry, my se staneme vládcem světa. A zatímco se hrnuli davy dovnitř do areálu, my jsme navštívili Gogovu zónu. Tady to jo. Oh my god. Tak tohle je fakt livový. Musím říct, že to je geniálně vymyšlený tohle. Je to dokonalý. To se říká pohoda. Jo. Hej, tohle je pohodička úplně. Ještě k tomu... Fanta. Moc dobrý. A potom, co jsme si trošku odpočinuli, jsme razili i hned na exkluzivní opening. Takže jo, právě teď čekáme na exkluziv opening, který se bude dít za náma hned, za Šárkou, za kamerou v 11:00, takže jsem na to zvědavej. Už je tu hodně lidí, když se podíváte, nebaví mě tam stát fronta, takže proto si radši postojíme tady a tady nás všechno hezky uvidíme. Je to super. Prosím, přivítejte jako první Nikol a Lucku a Couple Style. Anna Schulz, Astrix, Solenka, Get the Look, přichází Gogo. Herdin. Herdě už je tady, ahoj Pavle. Jaká byla cesta dneska? Dobrý den, jelo se krásně. Teda pokud tam nebylo zúžení, což bylo snad skoro pořád, takže docela napadlo. Tak i Herdina tady můžete dneska potkat a stejně tak i Hauser.
Terko a vy všichni narazili. Katka Králová! Ahoj, kočko, ty jsi taky vrátila z cestu, byla jsi v Římě? Ano. Přichází Koby! Ahoj, Koby! Ahoj, všechny vás zdravím. Řekni mi, jaký to bylo na Bali? Bylo to skvělý, jsem vybavený, vždycky říkám. Perfektní. Martin Rota! Martin Rota! Vlastně ten se taky vrátil, i když už je to delší doba. Ty jsi podnikl nějaký výstup a o tom tady dneska taky budeš mluvit. Ano, já byl v Argentině na Concagua a nezvládl jsem to, selhal jsem. Přichází pán, který rád jezdí v krásných autech. Ahoj. Čau. Přijel jsi Trabasem? To není trava, toho má Leoš, já mám malouka. Děkujeme, budeme se na tebe těšit, že tě dneska opět uvidíme na YouTube, stejně tak jako Petra. Pedroušek tady, ahoj. Ahoj, čau. Přichází Steak. Ahoj. Čau. Přivítejte Vaďáka. Ahoj Vaďáku. Ahoj, zdravím. Vláda! Strašně dlouho se na to těšil a je tady. Takže tohle jsou všichni naši youtubeři, kteří se na vás dneska těší ve svých zónách a samozřejmě i tady na pódiu. Budou vám tady předvádět to, co umí, budou si vás fotit, natáčet a doufám, že si s nima užijete krásný den. Takže ještě jednou velký potles vám i vám! No a pak už byl čas obcházet youtubery a jejich stánky. Jako prvního jsme navštívili Herdina. Díky. Jenom pro představu, tohle je fronta na Baxe. Zdravím do vlogu. Já takovej, takovej výletní vlog. No tak pozdravuju do vlogu, výletní, tak doufám, že se výlet vydařil zatím. No, zatím jde všechno podle plánu. Tak to je důležitý, to rád slyším. Tak jo, tak děkuju. Měj se, ahoj. Jo, ještě knížku. Pro koho to bude? Pro Pepu. Pepovi. Tak jo. Děkuju moc. Prosím, maličkost. Ahoj. Takže teď jsme byli u Kovyho. Koby rozhodně teda super za mě. Co ty si o tom myslíš, Šáry? Ano, sympatický. Pro mě teda sympatiák, jak něco Kovy, jestli se na tohle díváš, tak děkuju. Protože je to rozhodně úžasný, jak se k lidem chováš. A dále jsme byli u Vládi a já nevím, kde všude ještě. Každopádně pokračujeme a jen tak nezastavujeme. Potom jsme navštívili také Herdina, Baxe, Menta a Vaďáka na hlavní stage, jak hrajou Fortnite. Tak si tady máš kumpání. Dej mi. Já zase někdo zabije, ježiš. A stejně tady nemáme bejt. Já ti říkám, že tady nemáme bejt. Uchylte. Je to taky takový neobvyklejší, tak můžete. Podle mě Panenka si vybrala svou kosmetickou taštičku. Potom jsme utratili pár svých penízků a přizpůsobili se davu. Takže my jsme se nějak tak sladili. Já mám triko, Šárka triko a momentálně teda nás čeká teď asi zhruba něco okolo. Za 3/4 hodiny nás čeká hlavní stage, v podstatě hlavní program, na který se samozřejmě těšíme, vystoupí tam opět youtubeři a nějak vám to celé sestříháme a zprostředkujeme. Nebudu už vás zatěžovat podruhé představováním youtuberů. Každopádně si ukážeme takzvaný fail of the day, který udělal Kovy. No, takhle. Po tady tom výstupu měl následovat... To byl zatím podle mě nejlepší nástup, protože jsem někomu zničil kytaru. Já se omlouvám, pak se domluvíme nějaký náhradě, tak ještě jednou.
potom jsme navštívili další dva youtubery, které rozhodně neznáte. Natáčím, no. Jak se jmenuje? Překotočího. Zdravíme Pepču, jo. Pepču, ahoj. A zatímco na hlavní stage se odehrával další program a do areálu pronikalo stále víc a víc lidí, my jsme zcela náhodou potkali tohoto youtubera. Schválně, jestli poznáte, kdo to je. Já teda zrovna jim, jo, ale stavím současně do boku. Doufám, že se užíváte tohle video, mějte se hezky, čau. Díky moc, Soně. A rovnou poté jsme zavítali opět do Gogovy zóny, kde jsme potkali samotného Goga. Čau, vlog! Máte se. Jo. Děkuji moc. To je tvůj mobil. Jo, čau. A v neposlední řadě následovala Kovyho přednáška o Pyeongchangu. Vážené děti, studenti, žáci, dospělí, nedospělí, předčasně dospělí. Všichni, co jste dneska přišli, moc vás tady vítám. Děkuji, že jste přišli tak v hojném počtu, vůbec jsem to nečekal. Dneska bych vám hrozně rád povídal o nedávné zážitku z olympiády, která proběhla v Jižní Koreji. Rovnou na začátek se zeptám, kdo z vás viděl video? Tak jestli to někdo vlastně úplně zbytečný, ne, určitě ne, protože vám tady představím nějaký další věci, které třeba to videu úplně nemuseli padnout a byla by škoda o nich nemluvit. Existuje Pyeongchang a Pyeongchang a je mezi tím jako docela velký rozdíl, co jsem zjistil brzo. Tohle je maskot zimní olympiády Soaran, ten patří k Pyeongchangu. Tohle je maskot Pyeongyangu. Kim Jong-un, vidíte zcela jasný jako rozdíl, já mám tady laser, jo? Ne, jo, tady najdete 5 rozdílů. Přišlo i na pár dotazů. Ahoj, já jsem Pepa a chtěl bych se zeptat, jestli jste učili v Koreji mluvit ty Korejce něco v češtině, něco zajímavého, nějaký obtížnější slova. Kohák zvládali perfektně, jo? Pak bylo pivo Kozel, to byla mimochodem reálná věc, tam skutečně prodávají samoškách Kozla, neskutečná věc. No ad, hashtag, žádná reklama, že bych vytáhl hovku Kozla. Kupujte, ne. Prostě tam znají, zvláštní věc. A jestli jsme se snažili naučit česky, učili jsme Češi do toho. A to jim šlo. Ale nějaký složitější věci, to jsme nedělali, protože oni by mohli vytáhnout složitější korejské věci a to myslím, že bychom fakt nechtěli dělat. Jako. A poté už stačilo se rozloučit celým areálem a youtuberingem a vyrazit domů. Nemáš. A jsme tady. Chtěl bych ještě jednou poděkovat všem v tomto videu, že ho udělali ještě lepším a chtěl bych také samozřejmě poděkovat Šárce za to, že se mnou celý ten den přetrpěla. Nezapomeňte mě také sledovat na mých sociálních sítích, na Facebooku, Instagramu a YouTube. Na Instagramu najdete ještě do večera nějaké ty zákulisní fotky a videa. A také pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte mi dát palec nahoru a budu si vážit i každého nového odběratele do mojí crew a já se na vás budu těšit opět za 14 dní u nového videa. Mějte se krásně, já se s váma loučím a čau!